Krásný den. Dneska to bude znít trošku jako pohádka, protože německý tesař vymyslel novou antikoncepční metodu. Jakou, to si řekneme v Sex Café hnedka za chvíli. A hvězdou minulého týdne se stává, ano, je to německý tesař, to byste jako do něj neřekli, jo? Jmenuje se Clemens Bimek. A tenhle ten tesař vymyslel skutečně úplně nový druh antikoncepce, který se právě teď testuje v Německu. No, uznejte sami, pro mnoho z nás prezervativ ještě stále není samozřejmost. Možná o něm jsme schopni mluvit, možná jsme schopni si ho i koupit. Ale moje zkušenost, nejenom ze seminářů, ale i třeba ze setkání s odborníky, říká, že ještě stále mnoho z nás neumí běžně v pohodě bez studu navléknout prezervativ, aniž by u toho nevznikla nějaká humorná scénka. Pro spoustu lidí to může být velmi nepříjemná aktivita. No a navíc ještě tedy slovy svého kamaráda, já jsem zažila nejenom pracovní soboty, ale i další úkorné akce socialismu. A tak dokážu pochopit, že prezervativ může být tak trošku připomínka nandavání igelitových pytlíků při braném cvičení CO, takže ani to vám samozřejmě při manipulaci s prezervativem nepomůže. Jestli je vám tedy míň než 25 let, tak si prosím vás nechte vysvětlit od rodičů, co to je brané cvičení CO, a my popojedeme dál. Můžou být tedy různé důvody, proč se s prezervativem nekamarádíte, ať už je to z důvodu neschopnosti naší společnosti vysvětlit i mladším ročníkům a naučit je smysluplně a bez studu používat prezervativ, nebo to může být z důvodu nechuti se prostě konfrontovat s ejakulátem uzavřeným v tom divném pytlíku, ať už je váš nebo partnera, nebo prostě zastáváte vnitřně názor a rezonujete s tím, že to vlastně není přirozené, jo? Že tam vlastně ta divná gumová bariéra nemá co dělat, že to otupuje vnímání, že vlastně nejde o opravdový sex, o opravdový dotek, když tam je ten prezervativ. Tak ani jedno z toho vám samozřejmě při používání takovéhle antikoncepce příliš nepomůže. Na druhé straně, tedy na straně ženy, teď je hodně in odklon od používání hormonální antikoncepce. Já jaksi neříkám, že to je dobře nebo špatně. Jsou ženy, kterým to vyloženě prospěje, a jsou ženy, pro které vysazení antikoncepce může znamenat takovou ztrátu pohodlí a bezpečí při dělání sexu, že je to pro ně vlastně naprosto nevýhodné. Čili rozhodnutí ponechávám na vás. Pokud ale vaše partnerka rozhodne, že v žádném případě pilulky brát nebude, tak máte i v době pokročilých technologií vlastně docela problém. Protože vaše vlastní předsudky vám nedovolí se před početím aktivně chránit. A náš, tedy ne náš, jo, ale německý tesař Bimek možná našel řešení, které by vám usnadnilo tohle dilema řešit a dělat sex způsobem, který vypadá tedy na první pohled mnohem přirozeněji než při používání prezervativu například. Bimek vlastně před 20 lety sledoval televizi a našel řešení, které vychází ze sledování pořadu o vazektomii. Vazektomie je podvázání chámovodu. Chámovody jsou ty trubičky, kterými vlastně z varlat běží spermie potom do močové trubice a z močové trubice ven při ejakulaci. No a ono vlastně jde o to, že vazektomie je nevratný úkon. A statistika říká, že zhruba třetina mužů, u kterých je provedena vazektomie, potom stojí o to, aby jejich plodnost byla navrácena zpět, což tedy prostě nejde. Jo? Chirurgicky je to jednosměrný zákrok a zpět už není cesty. No. Ale jak si nikdy v životě nevíte, na jakou ženu narazíte, a my si za chvíličku řekneme, jak tedy funguje Bimekův vypínač spermií. To vše uvidíte v naší plné verzi Sex Café, kterou najdete na www.sex-cafe.cz, kde po registraci máte týden vlastně přístup do celého archivu zdarma. Tam už je mnoho hodin různých videí, sice krátkých, ale velmi, bych řekla, inspirativních a i poučných, abyste věděli,
věděli, jak si na čem dneska v době informačního možná přehlcení v rámci vašeho sexu jste. No a za 99 korun můžete sledovat náš program Sex Café plné 2 měsíce a vzdělávat se online. Takže za chviličku si řekneme, jak funguje Bimekův vypínač spermí, a s těmi z vás, kdo nebudete sledovat dál, se těším zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.